Dobrý den. Dneska bychom společně měli uvařit vepřové ragu. Máme tady krásné vepřové maso, zeleninu, bude to taková rustikální záležitost. Já doufám, že se vám tady ten recept bude líbit, já ho mám hrozně rád, takže se pustíme do toho. Máme tady nakrájené vepřové kostky, které okořeníme, lehce osolíme, trošku to celé promíchám. Potom tady rozehřívám kastrol, do kterého dám rostlinný olej. A na tady tom oleji to maso zprudko opeču. Je opravdu hodně důležité, aby ten kastrol byl hodně rozpálen. Když to dáme do chladného kastrolu, tak to maso pustí šťávu a místo toho, aby se nám to všechno hezky opeklo, tak se nám to spíš bude vařit a to nechceme. Takže opékáme z každé strany hezky na barvu. Maso máme zarestované. Při tom opékání je důležité, aby jsme ten hrnec nespálili. My tam totiž potom hned teďko budeme dělat ten základ na to ragu. Opečené maso přendám zpátky do misky. Dáme stranou. Na tady ten výpek dám slaninu, nakrájenou na kostky. A všechny suroviny, které budu postupně přidávat, musíme vždycky dobře prorestovat. Takže nejdříve tu slaninu. Teď dám cibuli. Připravím si tady taky česnek. Nakrájím ho na kousky. Nemusí to být úplně najemno. V podstatě bych tam mohl nechat třeba i celé stroužky. Česnek dáme k cibuli. Zarestujeme. A teďko kořenovou zeleninu. Máme tady mrkev. Celer. A kořenovou petržel. Tady ten základ budeme teď restovat do změknutí 10 až 15 minut. Zelenina už je zarestovaná, změklá. Jako další přidáme sekaná rajčata. Krátce restujeme, přidáme rozmarín a bobkový list. A také silný vepřový vývar. Podlijeme tak akorát, aby jsme to maso, které já dám teďko zpátky, je dobré počkat, než se základ trošku prohřeje. Maso vrátím zpátky i s tím výpekem, i s tou šťávou. A jak můžete vidět, tak podléváme pouze tak, aby to maso bylo lehce přikryté. Takhle připravený základ pod pokličkou dusíme 45 až 50 minut podle velikosti kostek a kvality masa, ale průběžně pořád kontrolujeme. Ragu se nám krásně vydusilo. To je přesně taková konzistence. Tady to jídlo se vůbec nezahušťuje, jenom necháme rozvařit tu zeleninu a ty rajčata. Žádná mouka, nic, je to jenom takové přírodní maso v zelenině, v rajčatech a v té vlastní šťávě. Já teďko na konci přidám vařené bílé fazole. Nechám ještě jednou krátce provařit, mezi tím si nasekám petrželku. Ty fazole jsem přidával úplně nakonec proto, protože ta doba vaření masa a fazolí je rozdílná. Takže je dobré mít ty fazole už úplně měkké, počkat na to, až se uvaří to maso do měka a potom jednoduše smíchat s těma fazolema. Jídlo vypadá skvěle, já myslím, že můžeme vydávat. Sekanou petržel. Jednoduše nabíračkou na hlubší mísu. Tak a já myslím, že je hotovo. Trochu pepře. Tady to jídlo, díky tomu, že je tam zelenina i ty fazole, můžeme podávat v podstatě už takhle. Ale kdybychom ještě chtěli nějakou přílohu, tak bych doporučoval například třeba čerstvé pečivo anebo nějaký pečený brambor s rozmarínem. Přeju vám dobrou chuť.